velkou Katkou a zatančí další z latinsko-amerických tanců. A překvapení, uvidíte, co to bude. A potom jim přivítáme solovou tanečnici Lenku Pálkovou, která využije příští tance ve Slavíči u Přerova. Takže ta vám ukáže něco ze svého umění. A sérii uzavře vystoupení Evy Grambalové opět Afy a jejich žaček, které předvedou hit loňského roku, což je Blind Dance. Je to jakýsi sexy tanec současný hvězd různých pěveckých a tak. No.